kypece. Dovolte mi na začátek srovnat dva citáty, které od sebe dělí téměř 7 desetiletí a rozdílné kontinenty. Pat Buchanan a trojnásobný kandidát na amerického prezidenta, konzervativec, ve své knize z roku 1999 A Republic, Not an Empire napsal: ve všech zemích teď probíhá zápas mezi těmi, kdo kladou vlast na první místo a mezi těmi, kdo tvrdí, že věk národů musí skončit a že jen světová vláda může vést ke světovému míru. To je světový zápas, který vystřídal studenou válku a který rozhodne o osudu lidstva. V takovém světě jsou globalisté našimi protivníky a našimi spojenci v každé zemi jsou vlastenci. Srovnejte tento citát se slovy prozíravého českého spisovatele Viktora Dyka z roku 1929, kterými komentuje názorové klima politické elity Československa 11 let po nabytí samostatnosti, kterou tady dnes slavíme. Mimořádným zajisté zjevem jest, že v republice naší tak krátce pro znovu nabytí samostatnosti setkáváme se s intelektuály, kteří hledají, co ztratili, takzvanou širší vlast. Touto širší vlastí jeví se mlhavá příští panevropa nebo SSSR, Světový svaz sovětských republik. Je smutné, že toto klima živil i tatíček Masaryk, který vytvoření Československa chápal jako jenom jeden z kroků ke světové vládě. Jeho knihy Nová Evropa a Světová revoluce velmi vstřícně nakládají s marxistickými ideály světového sjednocení. Není divu, Masaryk také Marxe zařazoval mezi své nejvýznamnější intelektuální učitele. Je to právě Hegelova myšlenka Weltgeistu, světového sjednocení, kterou celou historii vyhazujeme dveřmi a vrací se nám oknem, aktuálně asi nejzřetelněji prostřednictvím internetově nejsledovanějšího filmu Zeitgeist. Skvěle můj názor na národní stát zhrnul Dominik Hašek ve svém nedávném vystoupení v Hyde Parku, kdy řekl: já na to mám jasný názor. Nikdy jsem nebyl pro EU. A myslím si, že stát má právo si rozhodnout o svých věcech, ať to dělá špatně nebo dobře. Proč by měl do toho kecat někdo odjinud? Ať si to dělá dobře nebo špatně, ten národ si o tom rozhodne sám. Nejsme totiž národovci, kteří by věřili ve vyvolenost vlastního národa, ačkoliv se za jeho historii nestydíme. Věříme, že svobodná soutěž svobodných národů je nejlepší cesta k prosperitě celého světa. Věříme, že známe staletím vyzkoušený recept na prosperitu, a tou je stát, který minimálně zasahuje do konání lidí. Věříme, že politická vláda z Bruselu či OSN, ovlivněná globálně oteplovací nebo bankovní lobby a posedlá z principu po stále větší moci a kontrole, je pro české občany nejkratší cesta do otroctví. Tyto myšlenky budou ve společnosti čím dál tím víc přirozeně rezonovat, jak občané budou stále více pociťovat finanční náklady integračního experimentu euro. Vždyť českým občanům dnes bezprostředně hrozí, že zapojením do mechanismu ESM si každý průměrný Čech odpracuje záchranu eura a naše členství v EU 250 hodinami nucených prací. Nejenže věříme v národní suverenitu, ale v souladu s Lichtenštejnským knížetem věříme, že i každá obec má právo na své vlastní sebeurčení a právo na vyhlášení své vlastní nezávislosti, pokud jí zákony a vláda v dané zemi nevyhovují. Rád bych tedy zakončil citátem Benjamina Franklina: tam, kde je svoboda, najdu i svoji vlast.